Než na dnešní utkání, ještě jednou v rychlosti sestavy. Za kostelec jedničkou Kobos Petr, pětka Kováček Milan, trojka Bárta Petr, dvojka Vejman Dominik, čtyřka Brunkas Patrik, sedmnáctka Hunda Kuba, čtrnáctka Barták Marek, šestnáctka Petru David, sedmička Srkal Marek, patnáctka Martínek Tomáš, devítka Petr Tomáš. Na střídání Barták Matěj, Veselňák Daniel, Kaufman Daniel a Jarek Pavel. Domácí Jiskra s jedničkou Žižka Pavel, čtyřka Šeda Jan, šestka Roséva Čan, sedmička Vodnárek Martin, osmička Rubeš Josef, desítka Bohr Dominik, jedenáctka Kněžourek Kuba, dvanáctka Kočí Jan, sedmnáctka Melichar Jiří, osmnáctka Kulaš Kuba a devatenáctka Pán Patrik. Na střídání Vávra Aleš, Melega David, Tomáš Martin a Kuneš Pavel. Skončilo utkání Jiskra Hořice, Černý Kostelec, 0-1 pro hostující Černý Kostelec.